to znamená, by mě zajímalo, jestli na tom duševní stav byl špatně. Jo, takhle. Koukám, že někdo si najal Kaplickýho jako architekta, co? Ach jo. Wow. Jak uklidňující. Jak nesmírně uklidňující. Zase, to jsou prostě elementy toho domu v jedné chodbě. To není žádná... To není žádná náhodná chodba, to je jako kdyby ta chodba symbolizovala všechno, co jsme zatím v té hře viděli. Což je zajímavý. Ale možná to je zase jenom něco, co si tady moje snobská palice odůvodňuje. I když nevím, jestli je chytrý otevírat ještě nějakou skříň, nějakou almaru. Protože moje předchozí zkušenost, možná jste si všimli, nebyla jedna z těch nejpozitivnějších. Tohle je příšerný, v tom nejlepším smyslu slova. Zapalovači můj. Tvé ruce jsou plný, no a co? Nebuď taková bábovka, vem to do zubu, ne? To je hrozný, ty dnešní mileniálové. O, já mám plný ruce, já nemůžu vzít dvoukilovou židli. Tady to poznávám, no. Nejsem z toho úplně nadšený, jo, to vám řeknu na rovinu, řeknu vám to zadarmo. Lhát vám vůbec nebudu. Já jsem myslel, že to byla něčí noha. Jak jsem viděl jenom tuhle část, tak jsem myslel, že to je nějaká malinká skřetí noha. Já vidím ten stín za mnou, no. Já ho tam vidím. Já se nechci otáčet. Proč bych se měl otáčet? Já jsem svým vlastním člověkem. Okay. Nikdo by mě neměl nutit se otáčet. Naprosto v pořádku. Bože. Proč tam chodím znova vůbec, tak jsem normální. OK, ono to je možná takhle líp. Mně napadlo, myslíte, že to můžeme? Nemůžeme to vytrhnout odsaď, co? Když jsme byli ve středověku a za jménem, aby jsme ještě měli tituly podle našich úspěchů v životě, já bych definitivně byl Tomík Nepoučitelnej. Mimochodem, ani si nechci vybavovat. Prosím, nechci zapálit můj zapalovač, že by pro jednou svíčka zapálila zapalovač a ne opačně. Ale nechci se ani vybavovat, jak efektivní by ta scéna byla, kdyby se otočil rychle. Mě ale zajímalo, proč je tady tohle zákoutí? Nejspíš, aby mě zmátlo. Nejspíš, aby mě dalo víc času pro to, abych totálně začal vyšilovat. Blbý almary, blbý babičkovský almary, tohle jsou skříně, co má vždycky babička. Takový ty zatuchlý skříně, kam když jste byli malí, vám schovávala vánoční dárky, po kterých se slídili. Tak se přiznám, že jsem se poradil s mým starým dobrým kamarádem internetem a jsem rád, že jsem tak učinil,
Protože ono to je o něco záludnější. Ono je potřeba se kousek vrátit. To znamená, tady někde by měla být ta chodba, kde jsem odsouval tu židli. To znamená, pamatujete na tu místnost, kde byl ten nábytek na stropě? To bylo tady za rohem. A tady by měl být poklop. Jop. Asi mě mělo napadnout se vrátit, no ale bohužel. Ten stín tam pořád je. Krysí mozeček, znáte to. Bože, tady ty datastorovský útropy, zatuchliny. Jedna věc, co mě děsí z toho technického hlediska je, jak lehký je v téhle hře omlem zahodit svoje věci. Se bojím, že zahodím ten foťák a přijdu o něj na furt. Nejspíš by se objevil, ježiši kriste, nejspíš by se objevil v té ukládací místnosti, ale bůh ví, kdy do té se dostaneme. Takovouhle místnost má každý doma, ne? Místnost s očima, kde od rána do večera plápolají svíčky s děsivou džuznou na kreditní kartu. Zdi. O, nesahej tam, prosím, nesahej tam. Bože, to je jako Silent Hill 2. Hezky to zvýrazňuje ty nekvalitní textury, ale říkám. Myslím, že to je něco, co je týhle hře lehký odpustit. Že ta hra to udělá tolik dobře, že jako textury, netextury. OK. Jenže teď přichází ta nejhorší část v jakýkoliv hororový hře. Návrat zpátky. OK. Bože. Bože, prosím. OK. Jenže... pořád ještě nejsme úplně zpátky, víte? To je to. A co návrat zpátky? Co najdeme v tom nově otevřeným tom, tamtom, tamto noncom? Musíte mě omluvit, můj lexikální oddíl mozku už nefunguje tak, jak by měl. Není to místnost, je to tento nonsense. Bože, jenom jak vidíte ty dveře v té dáli a víte, že musíte otevřít. Ježiš Kriste. OK. Zaseknu to. Jedna věc, za kterou jsem tak strašně nesmírně vděčný, je, že v téhle části není ten systém toho duševního zdraví. Protože to bych byl tak namydlený. Ale tak strašně namydlený. Rezavej klíč, jo. Poslední, co chybí, je sebrat rezavej klíč, seknout se u něj a dostat tetanus. Očkovatelný choroby. To je největší horor ze všech. To je klíč? Země je rezavej. Jenže... to je ono. Teďka ten návrat zpátky. Bože. Zavři za sebou. Tady taky. OK. Jedny dveře za náma. Dvoje zbývaj. Proč mám pocit, že ačkoliv bych byl rád, kdyby tomu tak bylo, tak každý z těch dveří budou akorát horší a horší. V žádném případě se situace zlepšovat nebude. Možná tady není systém zdravýho rozumu.
Ale ta hra mě zdravý rozum teda definitivně saje. Okej. Okay. Zpátky do pekla, vážení. Zpátky do pekla. No tak jo, vzhůru dál, bando, vzhůru dál do tohle děsivýho světa. Musím říct, že na téhle sekci jedna utěšující věc je, že tady není žádný systém toho zdravýho rozumu. Ale na druhou stranu, to, že vás páni vývojáři mají přesně, že vás mají přesně na kolejích, těch úzkých koridorech, který mají jenom sem tam nějaký rozcestí, je poměrně nepříjemný pocit. Jasně, když probíháte v tom otevřeném domě, tak jste na pospas různým těm paranormálním jevům. Což dokáže být děsivý, dokáže to být hodně děsivý, ale když jste přímo hozený takhle na pospas vývojářům a přímo jste hozený na pospas tomu, co na vás můžou hodit na konci takového lineárního koridoru, něco vám povím. Není to... OK. Není to příjemný pocit. Ježiši Kriste, utíkej. Utíkej rychle, já nemůžu uvěřit, že tohle je nejrychlejší. Ježiši Kriste na nebes, Ježiši Kriste. OK. Že tohle je nejrychlejší možná rychlost chůze. Tohle je mimochodem další den, co hraju, jo, takže pokud jsem zapomněl, kde se používal rzavej klíč, tak se omlouvám. Okej. Okay. Okej. Okay. Poťák, dobrý. Upřímně můj největší strach v téhle hře je, že zahodím ten foťák. Tvé ruce jsou plné. Tak, vzhledem k tomu, že zapalovač nefungoval tak dlouho, jak pamatuju. Tak dejme tomu. Wow, wow. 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 Musím říct, že ten dynamický inventář tomu přidává dobrou dimenzi, jo. Ale předstírat, že nemá svoje problémy. Skvělý. Čekejte. Protože... mám takový pocit, že jsem tu hru možná právě trošku rozbil. OK, skvělý. Možná ne, zas tak skvělý. Ale mně stačí paranormální děsivý holčičky, jo, nepotřebuji ještě k tomu paranormální prkna, tak dělejte ksindle blbej! To je toho, fakt! To je jako když nějakou malýho museli tahat do školy. OK. Jako po másle. Kdyby to máslo bylo žluklý a nechali jste ho 3 týdny mimo lednici. Ale víte co? Lepší s potížema než vůbec, no ne? OK. Upřímně jeden z nejlepších pocitů na celém celičkém světě je, když... Ježiš Kriste! Když vidíte... Ježiš Kriste, vyskočí ten nápis autosaving. To je přesně to, co říkám, hned jak jste na lineárních kolejích. Tak si s váma vývojáři můžou zahrávat jako se zatracenou loutkou. Ententiky, dva špálíky. Lucy vyletěla z elektriky. OK. Tak jo. Víte co, pojďme zkusit tu druhou stranu, dobře? To nebylo vůbec, ale vůbec pěkný. To, že vás nenechají použít ten zatracený zapalovač, je taková neuvěřitelná bastardovina. Protože víte proč? Protože si uvědomujete, že používáním toho foťáku
se vystavujete, díky bohu. Akorát nehoráznému svinstvu. Jenže víte, že... Ježiši Kriste, nějaká pavoučí místnost. Mě připomíná tu pavoučí místnost, co má Datastore u sebe doma. A víte, že nemáte na výběr. A musíte se tomu svinstvu s tím foťákem vystavit. Jo, kdybyste neměli zapalovače vůbec v téhle hře, tak nic neřeknu. Cajku. Ale to, že vás naučí se na ně spolíhat a potom vám je z ničeho nic vezmou. Připadám si, jako kdyby mě sebrali životní... životní energii. Okej. Jo, no, taky mám normálně v doma místnost, ve který mám automobil, to víte. Ono občas ty věci není kam schová, tak ono se to různě nahromadí. Kriste pane. Jako takhle. Definitivně oceňuju, že to je jeden z těch her, co si zahrávají s prostorem, protože to můžu. Jo, tohle je můj šálek kávy. Nebo můj šálek takového toho černého děsoslizu, co většinou v těch hrách teče ze stropu. Ale opět, je to jedna z těch věcí, kterou mám rád, ale že by mě byla příjemná, to říct nemůžu. Svět je maličký, koukám, co? Tak jo. No tak jo. Prosím, řekněte mě jednu věc. Oh, děkuju. Já vím, nemám stát v temnotě, já vím. OK. Dvě otázky. Kde najdeme další prášky? A kudy dál? Co už myslím, že jsou poměrně otázky tak jako k věci, nemyslíte? Bože. Jestli to půjde, mimochodem jsem absolutně v úžasu, že ta svíčka ještě hoří, jo. Ale půjde-li to, tak bych se rád podíval do horní koupelny. Protože když jsem ji viděl naposledy... Ticho. Tak byla... ...tý variantě z jiný dimenze. Jak uklidňující. A mě zajímalo, jestli v ní nejsou prášky. Protože vždycky Američani mají tyhle zdravotní kabinety. No, jsou prázdný. Ježiši Kriste. To už, to jsou čtvery. Oh, díky bohu, už jsem chtěl nadávat. Už jsem chtěl nadávat. Takhle to dopadá, když v Americe máte povolený, že můžou být reklamy na léky. Heleme se. Prázdný nebo plný? Prázdný, co? Tohle nevadí. I tu jednu lahvinku považuji jako výhru. Začínám si připadat jak alkoholik. OK, to znamená, ty běž do háje, ty pojď ke mně. Ale ne. Ale ne. Já jsem chtěl pro prášky. Ne do pasti. Začínám připadat jako alkoholik. Co prahne ale po svět... Ale ne. Co ale prahne po světle. Ale seriózně, já jsem tady kvůli práškům, ne kvůli tomu, aby démonický prezence ze mě strachy mohli stáhnout gatě. Já mám svoje gatě rád. Veřejné obnažování, hele, pokud to někoho baví, tak... Ať si užije. Ale to není moc na mě. Hlavně kvůli tomu, že mám fyzičku jako gremlin. No to je přesně ono no. To je přesně ono no. To je přesně ono no. Bože. Jako musím se pochválit za to, že jsem čirou náhodou Haleme se. Že jsem čirou náhodou zabloudil přesně tam, kudy zjevně postup nebo nějaká další paranormální paranoidní událost, jo. Ono se to naplňuje. Kdo by to byl čekal, že když ve vaně necháte týct vodu, tak se postupně naplní. Jsem rád, že jsem možná potenciální cestu dál nemusel hledat hodinu a půl, jo.
Ale opět, víte jak to chodí. Cesta dál v hororu většinou znamená cesta blíž do hrobu pro vás, protože opět, kalhoty budou strachem sundány. Q-clean. 400 něčeho, 400 jednotek. Hele, pokud potřebujete 400 jednotek něčeho, tak máte problém, jo? Ať to je cokoliv. 400 je prostě moc. Ela. Ela vany. Víte co? Pěna do koupele je respektovatelná. Pokud vám je 12, anebo pokud za sebou máte sakramensky těžký den. Ale pěna do koupele je podle mě něco, co by si člověk měl zasloužit. No, Tomínku, ale vždyť si musíš dát pěnu do koupele kdykoliv, vždyť to nesejde. Hele, je sice pěkný, že říkáte všem, jak můžou žít svůj život, ale to já upřímně nerespektuju, jo. Potěšení si musíte zasloužit. Oh bože, prosím, nebuď krev. Pokud denně pracujete jako dolníci v dole, můžete si denně dát bublinkovou koupel. Pokud pracujete někde v kanclu, jenom po hodně náročných dnech. Nerespektuju tu ideologii, že každý si má žít život podle sebe. Samozřejmě dělám si srandu, žijte se jak chcete. Já třeba žiju jako totální antispolečenský hermit a zatím funguju. Tohle mimochodem není ani trochu příjemný, jo. Bejt zavřený v malém prostoru, kde jenom člověk čeká na to další stádium. Tak jo, 3, 2, 1, rychle jako náplast. OK. To zaseknutý. Stejně jako můj zapalovač. Víte co, začíná, podle toho jak často se ty předměty zasekávají ve zdech, tak si začínám myslet, že víc věcí tady je interdimenzionálních než jenom ti duchové. Hele, mám nápad. Nápad za všechny prachy. Hnedka je lípno, ne? Jsem si jistý, že to reprezentuje poměrně vážný riziko požáru, ale tak víte co, co by to bylo za život bez rizika, no ne? OK, to jsou všechny ty krabičky doslova prázdný. Yep. Můžeme prosím nezahazovat kritickou výbavu pro přežití v tomhle paranormálním světě. Přímě bych tam nejradši hodil ten fén, jo. Sakra. Ježiši Kriste! To je přesně ono, protože dlouho chodíte dokola a potom přestanete čekat, že se stane něco děsivýho. A přesně v ten moment se stane něco děsivýho. Ježiši ne! Nalez do toho, no tak. Hygiena je důležitá, hygiena je jedna z těch věcí, co nejsou volitelný, co nejsou dobrovolný, ale prosím. Aspoň si tam dej ty bublinky, já jsem si tu podnešku zasloužil. Já se nejsem tak úplně jistý, že věřím tomu, že to, co se děje, je právě realita. Protože já jsem hrál spoustu hororových her. Ježiši Kriste, ale žádný z nich jsem nemusel líst do horký. Strašně lákavý koupele. Tahle zatracená hra, člověče. By mě zajímalo, jestli někdo utopil. Lucy, já ti něco povím, jo. Čím víc mě děsíš,
Nechci nutně říkat, že jsem rád, že seš mrtvá, protože to by ode mě bylo neuvěřitelně bezcitný. Jenom chci říct, že nejsem úplně smutný, že nejsi živá. Lucy! Supper's ready, come on up! Lucy? Huh. To skoro působí, jako kdyby ani její rodina ještě nevěděla, že to byla jakási duchovní forma. Why would she do that? She loved Pico. I don't know. She's never done anything like it. I think we should see a professional. To bylo potom, co objevila novýho kamaráda, no. Chudák Pico. Bože. Já jsem takový jedna z mých paranoií, jeden z mých iracionálních strachů ve hrách jsou prázdné prostory. Víte, jak občas se vám stane, že hra je úžasně naprogramovaná, tak se z ničeho nic propadnete herním světem a potom padáte dolů a nad sebou vidíte všechen ten herní svět, jak se od vás vzdaluje. To je moje paranoia, to je můj strach, to je můj iracionální strach. Já nesnáším, když se ve hrách tohle stane. Já nesnáším ty prostory, co jsou někde za nějakou herní mapou, který nemají být hráči přístupný. Já to nenávidím. Já to absolutně nenávidím, když hrajete Half-Life 2, hodíte noclip a vyletíte někam do vzduchu. Ty prázdný prostory za herníma světama, za herníma mapama, nedělá mě to dobře. A to samý platí o těch velkých, rozlehlých vodních pláních. Není mě to příjemný, jako vůbec. Nemám pro to důvod. Proto říkám, že to je i iracionální. Could be in danger. We don't have much of a choice. I know all that. But who the hell prescribes syringes for a child? Couldn't they just give us pills like everyone else? How can a child trust a parent that thrusts needles up their arms? This new doctor clearly doesn't know anything. Tak jako ono to není zas tak zvláštní, že jo, protože diabetici si normálně bodají injekce, to zas. Chápu, že tenhle případ je něco jiného. Ale na léčení nějaký zdravotní kondice, myslím, že injekce nejsou, hele, zas takový bingo, mamko. I don't want their help anymore. She's only been worsening ever since we went to these doctors. Imaginary friends and all these weird behaviors. She doesn't even call me mom anymore. Jedna věc, co mě trošku zaráží, je, že jsem myslel, že rodiče už byli mrtví. Předtím, než ji osáhli, no to možná taky, no, protože ta hra je dost morbidní, ale ovládli. By mě zajímalo, jestli jeden z jejich rodičů ji utopil ve vaně. Ona se koupala, oni ji prostě utopili. Proto má na sobě to pyžamo, proto má ty dlouhý, rozcuchaný mokrý vlasy, protože ji utopili ve vaně. Já se vsadím, že to je to, co se stalo. Že prostě mamka viděla, že ďábel jí ďábel ovládnul její malý parchantě. Neunesla to, tak ho prostě utopila. Prosím, ne. Ta normální koupel byla dost špatná, ale tohle je jiná liga, vážení. Kdy člověk sežene tolik jahodový marmelády? Takhle to vypadá vzadu, každý pizzerii. Oni tu omáčku mají ve skutečnosti vždycky ve velký vaně, víte? To je jeden z faktů, který nemáte vědět, jakožto zákazníci. Mě by zajímalo, co se právě žije hlavou toho protagonisty, jo. Protože víte co, začínám si pomalu myslet, že on ty prášky potřebuje. Vítej zpátky v realitě, chlape. Nebo alespoň v téhle pseudorealitě. Očividně ten symbolismus s těma klíckama je, protože už krtila toho ptáčka, že jo? Zajímalo by mě, jestli teďka ten novej symbolismus s tou vanou je fakticky kvůli tomu, že jí...
že ji utopili. A ta rozsvícená svíčka, co jsem tam rozsvítil, tomu nedodává nic na uklidněnosti. Bože. Ježiši Kriste, Lucy, no tak! Podívej, já si uvědomuji, že být 12letým dětskem je prakticky to nejtěžší na světě, ale... Ježiši! Gratuluju, dokončil si veškerý hlavní obsah z Early Accessu. Děkujeme za hraní. Člověče! Tahle hra není špatná. Tahle hra není vůbec špatná. Víte co? Má problémy, já nebudu předstírat, že ne. Má poněkud vážný problémy, hlavně co se týče toho inventáře. A toho, že podle mě ta hra dostatečně netelegrafuje hráči to, co znamená vlastně ten systém toho zdravýho rozumu a to, kolikrát proč hráč umře. Jo, že kolikrát, když jsem umřel, tak jsem se nebyl dost jistý, proč vlastně. A četl jsem názory lidí, co si mysleli, hlavně velký části to stejný. Ale i tak si myslím, že tematicky, že atmosféricky je tahle... Oh, to mě nedělej. Je tahle hra na dobrý cestě. To byl zvuk ze Silent Hillu. Klíč k sejfu. Seriózně, to nebyl ani zvuk jako ze Silent Hillu, to byl zvuk doslova vytržený ze Silent Hillu. To... Jako, musím říct, že já jsem hrál spoustu hororovek. Ale dětskou čelist jsem žádný z nich ještě nesebral. Musím říct, že tenhle předmět by nebyl ani zdaleka tak znepokojující, kdyby tam byly jenom ty zuby a ne ty postranní čelistní kosti. Konec Luciny kapitoly. By mě zajímalo, jestli ty kapitoly budou pojímat potom o jiných členech rodiny. OK. Yep, definitivně to je Silent Hill Easter Egg. Protože jednak zvednutí toho klíče byl doslova zvuk ze Silent Hillu a druhák místnost 302 je ta místnost, ve které začíná protagonista Henry v Silent Hillu 4. Takže, ale jsem s tím, čím víc Silent Hillu, tím líp pro mě. Klepení, to je přeškrtlý. Místnost 302. Hele! Tak ačkoliv jsme zejmě vizáž dokončili, tak ještě... jsme nenašli veškerý obsah. Pojďme se podívat do sklepení. Já jenom doufám, že to znamená, že tady nejsou žádný další monstra. Ale plně si uvědomuju, že hra toho využije a nějaký mě hodí do ksichtu, jo. Víte, co nás tahle hra naučila, že monstra jsme vlastně my všichni. Místnost 302. Kde byly nějaký dveře? Byl jsem vůbec tady? Víte, co mě to je jedno upřímně? Tam není nic, co bych potřeboval. Nepamatuju si, jako že bych viděl žádný dveře, co byly označený číselně. Aha. OK. Víte co, já si nestížuju, já jsem rád... Jak to? Já jsem rád, že jednou jsou pro jednou věci jednoduchý. To je doslova začáteční místnost ze Silent Hill 4, no. Tak proto ty dveře na tom loadingu. Jo, na to nebyla reference na Silent Hill, ono to doslova bylo vytržený ze Silent Hillu. OK. Aspoň netají, odkud pochází jejich inspirace. A já jsem čekal, že bude pokoj. Naivně. Jak? Strašně naivně. OK. Víte co?
tohle z té hry vysálo přinejmenším tak 45% děsivosti. OK. Čím víc hraju tuhle hru, tím začínám pochybovat o tom, zda to, co vidím, je realita, zda nežiju v nějakém blouznivém delíriu. Zda aktuálně nemám horečku a nenecházím se v nemocnici a tohle všechno se mě jenom nezdá. A to, co jsem právě viděl, tenhle pocit, akorát o to víc utvrzuje. Ale musím říct, že to, co jsem viděl z vizáže, to mě hodně líbilo. A víte co? Doufám, že tahle víkendová improvizovaná specialitka, jelikož původně měla být jiná hra, se vám líbila. Protože mě se vizáž líbilo hodně. A můžete si definitivně sadit, můžete si psát, že až vyjde v tom únoru, tak doufám, že se k ní zase vrátíme, protože má to v plném plánu. Doufám, že ale ten bazmek tam dole vpravo, jak tam pobíhá ta kostička na těch pilulkách, doufám, že tenhle inventář upraví, protože to je tragédie. Ale je to early access, tak asi se dají čekat nějaký neduhy. Vizáž, pěkná hra. A s tím bych vám rád popřál pěkný zbytek víkendu. Zase někdy příště, strašpitlové. Díky za pozornost.